páni rytíři. V dnešním klání bojujte čestně, tak, jak jste zvyklí, neboť nečestných mezi rytířským stavem není. A je-li, pak jistě ne na tomto kolbišti. Na důkaz toho, že buď jsou vaše úmysly čisté a srdce horoucí, zbraně přeskné a štíty pevné, složte nyní hold panovníkovi. Pradávné sklonění kopí znamená pokoru a víru v lepší příští. Nuže, páni rytíři, běžte se připravit v první disciplíně. A vy, urozené panstvo, vyprovoďte pány rytíře velkým potleskem. Budou ho potřebovat. To náročné disciplíně obstáti. Uchopřelec, rytíři krumlovský a s pomocí boží před! Jak si budete soudatný rytíř vésti po otočce? Slunce bude mít v očích. Taktéž 2 okuly. 4 body získává rytíř krumlovský. Rytíř Hradce. 2 okuly. A nyní proti slunci. A taktéž 2 okuly. Též plný počet věnců. A jedna hlava, druhá hlava, třetí hlava. 3 body, 3 okuly pro pana rytíře do Sulmony. Knapové opět postaví figury kletých nepřátel podle beranic, špičatých čepic, kožešinových ovozů. A vy, v první řadě i podle smradu, zajisté poznáte hlavy kletých tatarských nájezdníků. Ale to již povolávám. Tam nějaký Tatar zdechl bez boje. Je třeba je opět dopravit na místo. Rytíře hájícího krumlovské barvy tímto povolává brzkou smrt, ale to již pan z Hradce přijíždí. A 3 březkými údery svého na 3krát kamenného meče rozráží hlavy kletých chámů. A ještě ne, pane Sustýho stráže, omlouvám se, ještě tam máme Knapa. Urozené panstvo, tak toto bylo ode mne krajně neregulérní. Tak, ano, započítáme taktéž 3 body. Neboť Knap vesna, opět tam máme Knapa, přátelé, takže to bude velmi dramatické. A ne, ještě pozdraví auditorium, pozdraví vladaře. Zdraví přítomné dámy, které zajisté na jeho urostlé postavě mohou oči nechat. Terak na předloktí hrají čivy a brvy a svalstvo, ruky třímající meč. Toť podívaná velkolepá a Tataři se kácejí při pouhém pohledu na tuto mohutní. Jenž takovýchto bojů jistě absolvovali stovky. Jen pojďte, ať se na Tatary drsně vrhl. Jeden, druhý. Ajajajajaj, jste tam přihlédl Tatara. Nuže 2 okuly musím, panu Blanštejna. Takže 2,5 okulu za ten elegantní sek otočky.
Einsteina. Krotitele, dravců a pěvců vezdejších, veškerého toho ptactva nebeského, které nad našimi hlavami vzduchem, vzduch křídly tepe, hvízdá a kráká u potěše sluchu a křidýlky třepe u potěše našich očí. Toť oni. Urození pánové, krásné dámy, církevní otcové, ale i Velmi, velmi složitě. Zvláště první iluminát byl velice blízko hrazení, ale panu rytíři podařilo se jej nabodnouti a nyní to bude vyžadovat otočku. Otočka v kontratempu. Kupředu, pane rytíři, je to druhý iluminát. Takže zletíš.